vítám u dnešního videa a dneska to bude trip do Finska. Moje kamarádka je ve Finsku na Erasmu, konkrétně v Oulu, a já letím za ní. Neletím hnedka do Oulu, protože ty letenky přímo tam jsou docela drahý, takže letím do Helsinek a ona tam za mnou přijede. Ona je už teďka ve vlaku a pojede třeba 7 hodin. Ani jedna jsme v Helsinkách nikdy nebyli, takže jsme se rozhodli, že tam budeme přes noc a druhý den tam budeme asi půlku dne a potom půjdeme zase na vlak. Strávíme v tom vlaku asi zase 8hodinovou cestu a pojedeme do Oulu. Já už se opravdu těším, až si sundám ten batoh a převleču se, protože mám na sobě koně. Protože by se mi nevyšly do batohu, protože jsem letěla jenom s batohem. A přijdu si jak nějaká deváťačka, která šla ráno do školy a chtěla být strašně zajímavá, tak si vzala podpatky. Já jsem taky nic neviděla. My jsme úplně stejný. The duo is back in Finland. Tak můžu si vzít třeba skipusky. Ale já ho nejsou takového čokoládkový. To taky čokoládkový. Rajče, mozzarelka, kůžička a tortilka a takový avokádový nátěr. Dipy. Ano, a to máme na mlsání. Love Islandu. A ještě mám tady Lipton a mám tady Fresh. A jdeme do 5. Desteční světlo, kámo. Je, no taky to Zara kabinka. Vítej. Já ti rožnu? Moment. No tak to je nádhera. To je nádhera, co? Ty jsi tady ubydlela, zabydlela. Tady je i podložka na cvičení, no si ráno můžeme zacvičit, jako je. To je úplná pecička. Lost feathers. Takže vždycky říkám taky tak, že se nemůžeš prostě nikde Zouva. A jo. Mám mega podobné. Podobné. Čamo, ani mě nemluví, já... Jsme šli na Zelňák dneska s Álou. Cute. Hezké, protože tady nemám žádného partnera. To jsem taky chtěla udělat. Počkej, tam mají tu lodičku.
Ukaž nohavice. Ona prostě projde jak fagan v té kaluži. My s Álou za 40 let. Je to dilema. Děláme s Álou životní rozhodnutí, ale říkáme si, že na co ty peníze vyděláváme? Na to, aby se utrácely za věci, jako jsou tyto. Ne, ale jako říkali jsme, že já ty peníze vždycky utratím za nějaké jídlo nebo něco takového, takže prostě jsem si řekla, že na to kašlu a budu ty peníze utrácet za věci, které mi dělají radost. Já jsem si vybrala tuhle a Ála černou. Tak ještě jakoby budeme se teďka projít a tak řekneme paní, že se vrátíme, když tak pro ně. Prostě se to necháme projít hlavou, jo? Jo? Tak jo. My už si s Álou zařizujeme byt. To je mega cute. A jsme. Yes. Tak mně se líbí hrozně tady ta sedačka. To je beautiful. Sunny day. Sunny day. Fagan se zase projevil. Neví, co si má dát. Já si dám makronky. Ale to zaplatíš méně než já. To budeš platit jenom €90. Aha, tak si jich dej 5, jo? Ne, tak já si dám dostej. I would like to win. A je to bez lepku. Ano. Jelikož my s Álou trpíme tímto postižením, tak Finsko je pro nás opravdu perfektní, protože tady je normálně všechno bez lepku. To mají všechno všude. Tak už máme naše cestovní fitečky. Ano, je to tak. A teď nás čeká 8 hodin. Vlakem. Teda busem. Je to super. Tady nějaký Pokémon, kousek odsaď. Pověz nám tvoje moudro. Prostě když jdeš třeba v Brně do Vaňkovky nebo do Olympie, tak jako je dobrý, prostě tam je jídlo. No prostě si sedneš ke stolu a prostě najíš se a v klidu. Ale tady třeba máš mraky na obloze. Na stropě. Na stropě. Prostě nebo jako vypadá to tady všude, prostě všude tady. Mega. A každá ta restaurace je taková a hrajou tady úplný bangry. Jsme unavení. No, to bude takovejhle bus. To bude luxury. No, ale aj... Všude ta příroda, ale na to se připrav. Já budu spát. Nebudeš. Já jsem v tom vlaku, jsem jela a dělala jsem jezera. Když si to nevíš, tak v Finsku se říká město 1000 jezer. Já vím, to jsi říkala ve svém vlogisku na TikToku. Jak jsi si dal nějaký storičko z dnešního dne v autobuse? Já nevím. Žije! Takže ten bus. Ani Pedro, tady smrdí tady nějaká cibula, tady smrdí. Jsme to nestihli. No, jsme to nestihli. Oříží to ve 20 a přišli jsme v 16. Měli jsme vlakem, takže ten vlak byl úplně... No a přijdeme ve 12 v noci. A je 3:30.
Super. Jo, to bude jako, ale kamo, aspoň sedíme vedle sebe. Kdyby vedle tebe seděl někdo cizí. Prosím vás, tak já nikdy neviděla slunce seno, takže Alice mi tady přikázala, že to musím vidět, takže my jedeme do Oulu a díváme se na slunce seno. Češi na tripu. Slunce seno, jahody a jedeš. Je to smrdí. Jak chceš 3? 2. Já nevím, já jsem asi jako... Já už nemůžu. No lidi, ty musíš plně herpáč. Co? Plněko si módu. Takže my úspěšně Ano. to trvalo tak 9 hodin ta No, cesta, 9 takže hodin. na 8. Tak jsme úspěšně dojeli na ubytování. A kolik? 12:30? Jo. A Jdeme spát. jdem spát. Jsou 4. Mám si dračíkové balení. Takže my teďka byli na branči a jsme strašně unavený ze včerejší 8hodinové cesty, takže si jdeme dát Love Island. A šlofíka a večer jdem tady do společné místnosti hrát beer pong a pak jdeme do centra. But you can also choose these cards because if you are one, I would, yeah, I know what I would choose. Okay, I think this is... Lidi! To je polární zář. You can stop it for us. Kein Problem. Jede se na trip. Baťušku mám. Jsi správná horská holka úplně dneska. Ukaž batůžek. Já už jsem furt teďka. Time stood still, just like a photograph. You made me feel like this will last forever. Looking in your eyes, I see my whole life. Oh, they say you know it when you know it, and I know
Oh, that's nice. You want 56? Oh, sure. You can make it short for the class. Shorter? How? Do you want the stick to flip it? Veča. Ukaž. Žádný kabanos. Gonna hold them for like spring. Mikuláš. Pocitově -3. Už jedeme domů. Jsme úplně Zamrzli jako hovno. Jde se do školy. Jde se do šule. Vlogísek. Logísek. Já jsem se urobil. No, takže Ali se zrušila hodina. Takže jdeme Do města. A projdeme se po centru, dáme si nějaký kokínko. A pak už odryhody. Jsi smutná. Ano. Co tady budeš dělat beze mě? Rodice. Ale můžeš se mnou jít ještě na tu finštinu aspoň večer. Nejznámější věc v Oulu, tady ten policajt. Nevím, co dělá, nevím, proč to je. My jsme tam chtěli jít, ale už jsem to neměla čas. Kuusi. Puhutko sinä portugalia? Já už mám brutální hlad a Ála končí hodinu až za hodinu. A jelikož má ve škole Subway, tak jsem nemohla odolat samozřejmě. Poslední večeře u Ály v příbytku. A za chvíli se loučíme a já půjdu na vlak. Je na tebe. Papa. Já už jsem teďka na cestě do Helsinek. Mám před sebou asi 15hodinovou cestu se vším všudy, než překročím práh svého bytu. A i ten trip byl strašně super, hrozně se mi líbilo, jak jsme to měli jako pestrý, jak jsme na každý den měli prostě něco naplánovaného a tak. To loučení nebylo zase tak těžký, protože se sem s kamarádkama vracím za měsíc zase, takže tak. No a nic, já doufám, že se vám video líbilo a snad se uvidíme zase brzo. Bye!